Pokud vám už zima leze krkem, teď se můžete odreagovat na Mauriciu. Moře, pláž a česká DJ Luka s rodinou. A taky 2000 jejich fanoušků na beach party. To vás určitě zajímá. Odpočatí a plní energie, tak vypadal dnes hudební pár DJka Luka a skladatel Michal Dvořák při příletu zpátky do Prahy. Aby taky ne, 14 dní na Mauriciu udělá své, i když pro Lucku to zas až taková dovolená nebyla. Na exotickém místě hrála na White Beach Sensation Party. Já jsem vlastně 3 dny měla takový pracovní plus tu akci jako večer, tu party, a potom jsme vlastně celý týden byli spolu, no, takže to bylo super. Pokud na takové párty chodíte, věřte, že nejvíc by vás dostal taneční parket. Taneční parket byl vlastně přímo v moři, takže ti nejodvážnější mohli tancovat v moři a příchod vlastně na stage byl taky ve vodě, takže já jsem si musela sundat boty teda, ač nerada. Toho byl ušetřený Michal, který na párty pochopitelně kvůli hlídání malého Míši nemohl. Já jsem měl teď někde plný úvazek, protože Lucka, jak říkala, tak hrála. Mezi tím ještě byla nějaká zkouška zvuková, musela taky do rádia. A takže jsme s Myškou strávili vlastně 24 hodin denně, 2 týdny, bylo to moc příjemný. Že muž v domácnosti, bral bys to na plný úvazek? No já jsem říkal, že teď bychom poprosili naši paní, co nám pomáhá s hlídáním, že bychom si tak na 14 dní dali teď dovolenou tady v Praze. Malý Myšiva, ze kterého by mohl být v budoucnu třeba DJ po mamince, by se nadaným rodičům mohl podobnou dovolenou odvděčit. Hudební vlohy prý na to má. To by se mi líbilo, že by nás za prvé živil, za druhý, že by nás šatil a že by nás vozil na takové luxusní dovolený, tak s tím vlastně počítáme trošku. Kde bude ovšem za 20 let, samozřejmě nemá páru, ale na ostrov, kde byli teď, by se chtěl pravděpodobně dostat každý. Je to totiž jen pár kroků od rezortu, který v minulosti navštívili takové hvězdy, jako například Madonna, David Guetta nebo fotbalista Zidane. Tereza Jemelíková, Prima FTV.